příjemný den, vážení diváci. Vítám vás u pravidelného týdenního zpravodajství Strakonické televize. Prodej městských pozemků v lokalitě Jezárka se projednával veřejně. Strakonický dudáček poprvé na velkém náměstí ve Strakonicích. Taneční přehlídka Dance Show se konala již po 15. Zoufalý nedostatek ubytovacích kapacit na území Strakonic může zmírnit nový penzion pro 30 hostů, který v areálu Lovecké bašty zamýšlí vybudovat její současný majitel Radim Žahour. Aby svůj záměr mohl uskutečnit, potřebuje od města koupit pozemky o celkové výměře asi 500 metrů čtverečních. Proto vedení radnice pozvalo občany k veřejnému projednání záměru prodeje městských pozemků v lokalitě Jezárka. Areálu Lovecké bašty plánuje její majitel nové ubytovací zařízení, dětské hřiště, občerstvení a koupací jezírko. Na veřejném projednávání minulý týden v jídelně základní školy Čelakovského představil autor projektu architekt Roman Schmidt dvě varianty budoucí podoby areálu. Jako šetrnější k životnímu prostředí se nakonec jevila ta druhá. Druhý návrh, který v podstatě počítá se s využitím tohoto pozemku a posunutím vlastně komunikační plochy směrem na Starý Dražejov, směrem ke koupacímu jezeru, s tím, že se vytváří zde prostor pro letní zahrádku, která víceméně je zde v tomto vnitřním prostoru a neobtěžuje hlukově okolní zástavbu. Lidé bydlící na sousedních pozemcích v podstatě nejsou proti dostavbě Lovecké bašty. Obávají se spíše zvýšeného hluku, například z dětského hřiště. Že nás trápí to, že my v podstatě tak, jak je hotel, nemáme problém. Hotel je to, jak to udělat tak, aby nás to obtěžovalo, protože říkáte, že to je relaxační zóna pro všechny, ale pro nás to není relaxační zóna, když přijdu po čtvrtý z práce a dennodenně, pondělí až pátek, sobota, neděle, jeden čas i 17 dětí. Obavy tohoto druhu se snažil vyvrátit jak architekt Roman Schmidt, tak majitel Lovecké bašty Radim Žahour. Záměr stavby nového ubytovacího zařízení na území města podpořil i zastupitel Ladislav Havel, který se jednání zúčastnil. Tenhle ten areál, který má vzniknout v inkriminovaném místě, které se dneska stalo předmětem zájmu mnoha občanů a já jsem velice rád, že tahle ta akce proběhla, tak je z mého pohledu ve Strakonicích chybějícím areálem. Když porovnávám nejenom česká města, ale města v celé Evropě, tak rozhodně takové sklidňující centrum, které je wellnessem, které je klidovou zónou, které zároveň poskytne terasu pro děti a podobně, tak je věc, která je ve městě k nezaplacení. Na veřejném projednávání záměru prodeje pozemků byla tentokrát znát snaha nalézt rozumný kompromis, aby Lovecká bašta mohla být dostavěna podle představ jejího majitele a zároveň, aby provoz rozšířeného areálu nenarušoval život obyvatel v této lokalitě. My se v každém případě budeme snažit spolupracovat se sousedy, kteří v okolí bydlí a budeme se snažit, aby se jim situace zpříjemnila, ne naopak zhoršila. Nazýváme to klidovou zónou a pevně věřím, že to tak zůstane. Nicméně poslední slovo budou mít zastupitelé, kteří rozhodnou, zda město pozemky k tomuto účelu prodá. Historicky poprvé zahrál Strakonický dudáček na prostranství Velkého náměstí. Programoví pracovníci městského kulturního střediska byli s návštěvností celkem spokojeni, i když za rok chtějí najít vhodnější termín pro konání této akce. Kdo jiný má ve Strakonicích moderovat přehlídku dětských a mládežnických dudáckých skupin než vedoucí prácheňáčku Jaroslav Bašta? Je dobře, že se k nám přijíždějí ty dudáci od těch nejmenších, protože hlavně pro ty ta přehlídka je vlastně dělaná. Na dudáčka zavítalo 7 souborů z České republiky, včetně domácích. Pan učitel Bohuslav Šabek započal s výukou dud na Strakonické Zušce v roce 1988 a již následujícího roku založil dětskou dudáckou muziku, která tu v různých obměnách působí dodnes. Nejdelší cestu podnikl kašavský soubor ze Zlína. Slyšet byly pastevecké písně gajdušské muziky. Kašavia,
odpolední program se přesunul z Hradu na náměstí. Zde odstartoval celorepublikovou roadshow herců Ostravského divadla s příběhem Cyrila a Metoděje. Nad Soluní jsem vypustil svého sokola. Návštěvníky zabavila ražba grošů, soutěž o svitek mapy Velké Moravy a středověká vitráž se znaky Hlaholice. Pak opět koncertovali dudáčci. Bylo nám velký vedro. Večerní koncert obstarali 4 české a 1 rakouská kapela. V každé hrál někdo na dudy. Učil mě pan Šabek a začala jsem v 10 letech, takže už 17 let. Mamuma účinkovala na dudáčkovi poprvé, stejně tak i Rebel Pipers. Tak toto jsou tradiční skotské dudy, takzvané Great Highland Bagpipes. A od českých dud se liší tím, že my je musíme foukat pusou a máme vzadu 3 huky. Strakonice změnili kapelníkovi Rebelů život, když uslyšel Skoty a Španěly na festivalu hrát, kdyby byl Bavorov. To mě dostalo, já jsem řekl, já se naučím. Rok na to jsem se začal učit na dudy a další festival, o další rok později, už mi Ian McDonald přivez dudy a už jsem tady hrál poprvé. Organizátor je s 9. ročníkem přehlídky spokojený. Zvažuje pouze změnu termínu konání akce, který byl dosud historicky daný. Příští rok bychom mohli zvolit i datum jiný, protože v tuto chvíli jsme konkurovali píseckým slavnostem Koupák Festu ve Volyni a dalším jiným, jak z návštěvností, tak s propagací. Ze vším bychom chtěli opravdu dostat tuto akci minimálně na úroveň třeba z těch píseckých slavností. I za rok by měl být dudáček zadarmo, jak na Hradě, tak na náměstí. 30. června skončí možnost vyjádřit se ke změnám v územním plánu. Písemné návrhy a připomínky lze podávat na adresu Městského úřadu Strakonice, odbor rozvoje, nebo osobně na podatelnu v hlavní budově Městského úřadu, a to do konce tohoto měsíce. Současný platný územní plán je k dispozici na webových stránkách města. Několik desítek předních tuzemských a amerických neurologů a internistů míří do rytířského sálu Strakonického hradu, kde se uskuteční 3. česko-americké neurologicko-internistické sympozium. Proč právě do Strakonic, se dozvíme v reportáži naší televize příští týden. Nový koutek pro děti má od 22. června Českobudějovická nemocnice. Ve všední dny bude otevřen od 7 do 17 hodin, o víkendech a svátcích od 14 do 17 hodin. V dětském koutku je zajištěn dozor a slouží zejména k umístění dětí, které rodiče nebo příbuzní nechtějí vodit do zdravotnického zařízení. Taneční soubor Sluníčko je na světě už 25 let. Taneční přehlídka Dance Show, kterou tato country skupina pořádá společně s Městským kulturním střediskem, se publiku představila po 15. Tak tohle bych si nikdy nepomyslel, protože to je úplná paráda a mně se to moc líbí, a nejenom mě teda. Dance Show přilákala přes 600 účinkujících ze 48 souborů, 3 byly ze Strakonic a ostatní z více rokoutů republiky. Porota zhlédla 52 choreografií. Děti se snaží, s kým to tančí, tak snad nám počasí vydrží. Každoročně se hodnotí výkony úplných nováčků i těch, jejichž talent už někdo pečlivě rozvíjí. Letos poprvé přijeli soubory z Vimperku, Čkyně, Volině a ze Základní umělecké školy Blatná. Vzhledem k tomu, že to je taneční přehlídka, tak je dobré dát příležitost i těm, kteří začínají, kteří nemají zkušenosti a kteří si takhle můžou trošku nějaký ty ostruhy vykovat. Máme hodně velkou trému a bojíme se, že to poděláme. Aby tradice Dance Show dosáhla 15-letého výročí, bylo prý zapotřebí mít pevné nervy a kamarády, a těch je opravdu přehršel. Celá kantitaneční skupina Sluníčko, Pavel Patěk, Hanka Slavíčková, Petra Hemer-Bovirová, Marcela Kálesová a Míra Trobl. Pak samozřejmě paní uvadička, konferenciérka Alena Šrámková, naše zdravotnice Iva Kroupová, no a spousta jiných lidí, kteří se o to přičinili. A nesmíme zapomenout samozřejmě na ty, kteří to začínali. Jako bylo RM Dance, Radka Nováková a vedení Městského kulturního střediska. Je to o velké píli. Je to o velké píli a o dotahování věci do konce a o tom, že někdo má v sobě to nadšení, myslím samozřejmě Sluníčko. Ač sám u založení Sluníčka Miroslav Surženko nebyl, zavzpomínal na jeho začátky rád. To jsem sloužil na vojně, ale založili to vlastně tělovýchovná jedna, ta Balmani a country skupina Pauza. A
tak se zbláznili a založili kantitaneční skupinu, no, a tím to všechno vzniklo. Takže když jsme jezdili, tak balvani měli autobus a jezdilo se na fotbal, pak ho nemrychle nastoupit a jelo se na countryball, no, tam se předvedlo tancování, pauza hrála do rána a zase jsme jeli domů a pak se to opakovalo další den. Pojďme ke sportu. Volejbalisté TJČZ Strakonice při závěrečném utkání základní části soutěže krajského přeboru 2 potvrdili svou neporazitelnost na domácím hřišti. Soupeře z Písku Sokol B přehráli 3-1 na sety. Neskutečný pocit, tady na Virtě nám prostě připravili výborné podmínky a je to tady skvělý, vidíte, že diváci pozbuzují, hlasatel je výborný a nám se tady strašně daří a strašně se nám tady líbí a věřím tomu, že pokud budeme hrát na Antuce příští sezonu, že na 99% budeme hrát tady. Azyl na Virtu si rádi prodlouží i hráči. Například Zdeněk Brown, kterého k volejbalu přivedl starší bratr už v 8 letech a který hraje aktivně 24 let. Já si myslím, že naopak budeme asi rádi, protože říkám, cítíme se tady jako doma, atmosféra parádní a hřiště, myslím si, vyhovující. My starý matadoři si pamatujeme, že jsme tady před nějakýma asi 20 lety hráli, takže jsme se vrátili na naše prostě bývalé působiště. A říkám, jako doma se tu cítíme, paráda. Naproti tomu smutek v týmu panuje z nedávného náhlého úmrtí spoluhráče Josefa Blaška. Byl naším dlouholetým výborným hráčem a skvělým kamarádem, vždy usměvavým, o to větší rána to pro nás byla. Co se týče zápasu, nastal při něm napínavý obrat ve vedení. První dva sety strakoničtí suverénně vyhráli, ale při třetím přišla nervozita, kterou protihráč okamžitě využil. Díky našim chybám se ten soupeř opravdu schopil, využil toho, že my jsme přestali jednu chvilku hrát, nechali jsme mu prostor a bohužel v poli jsme byli křečovitý, útok slabý, osobní chyby rozhodovali. Mužstvo se ve čtvrtém setu opět semklo a vyhrálo. Znát byl i výkon matadora nahrávače Marka Miky. Je náš prostě mozek, náš mozek a prostě my jsme za něj strašně rádi. Kvalifikace o postup do KP1 v Českých Budějovicích se hraje 27. června. Extraligoví vodní polisté FSKa Strakonice najeli zpátky na zlatou vlnu. 20. června 2015 vybojovali 10. mistrovský titul. Za jubilejním zlatem se jelo do Prahy. Ještě před odjezdem k případnému získání titulu trenér Josef Janeček řekl. Ty tituly nehrajou roli, ale ty kluci, co za ty léta dokázali a co prostě ještě jsou schopni teď předvádět, tak prostě si zaslouží opravdu potlesk a klobouk dolů. Hrálo se na Slávii. Pražané doma ale vedoucí tým Komety Brno už porazit nemohli. To Strakonice na Brno ztrácely 2 body. V případě strakonických polistů tedy šance na titul existovala. Chtěl jsem ho, samozřejmě to je jasný, ale letos jsem to nečekal. Letos jsem si myslel, že na to nebudeme mít. Zatímco slavistický kotel letos na tribuně chyběl, ze Strakonic přijel plný autobus polistek a rodinných příslušníků. Motivuje to ty kluky k tomu, aby ten výkon podali co nejlepší. V prvním utkání ale FSK na Slávii nestačilo, prohrálo 8-6. Pak ho čekal druhý zápas s vedoucí Kometou Brno. Řekli, že si zahrajeme, jak to umíme, nebudeme se otáčet na levo, napravo a prostě budeme hrát naplno. A kluci bránili super, no a mně se i taky dařilo. Strakonice zvítězili s přehledem 10-5, takže o titulu rozhodovalo až utkání mezi Brnem a Slávií. Tento zápas sledovali strakoničtí polisté už doma online přes mobilní telefon. No pak jsme samozřejmě poslední vteřiny jsme odpočítávali už nahlas a pak samozřejmě propukli bujarý oslavy, i když ne za účasti všech hráčů, ale máme na tenhle týden připravenou jakoby závěrečnou pro všechny týmy, takže na ty si myslím, že doslavíme to, co jsme v sobotu nestihli. Na závěr mi dovolte, abych vás ještě upozornila na blížící se termín hudebního festivalu Jamboree. Na Strakonický hrad se vrací festival Jamboree. Začíná v neděli 5. července ve 14.00. Na druhém nádvoří uslyšíte kapely COP, Semtex, Poutníci, Šafrán, Berušky, Neznámy, Semtam, Bluegate, Modrotisk a Flashback. A to je z vysílání 26. týdne Strakonické televize opravdu vše. Přestože brzy začnou prázdniny a doba dovolených, my pro vás budeme pravidelně vysílat každý týden. Těšit se s námi můžete například na seriál o zajímavých archeologických objevech na území města a další letní reportáže.